Majte, podívej se, jaký hezký bunkr jsem postavil. A ty myslíš tady tenhle bunkr, co to za kraj je? Ty tady jsou jen dveře a takový vchod, ty opět pro dupáky. Ne, za mě je to úplně hustý bunkr, protože podívej, vždycky si semka můžu zaběhnout, otevřít si takhle dveře a tady třeba můžu mít nějakou čestku s nějakýma věcma, ale když nad tím tak přemýšlím, tak bych to mohl udělat nějak víc tajný, takhle si myslím, že to hnedka všichni najdou. Já to neúplně hrozně vidět, to je úplně otřesný. No a právě proto tady mám takhle tady tyhle kousky hlín. Ne, abych to dal přímo tady semka takhle, dobrý, bum, a teďka to jen tak nikdo neuvidí, podívej na to. No já nevím, mně to přijde furt takový div, když takhle někdo půjde, tak to uvidí. Ne, já si myslím, že si toho nevšimnou, za mě to je úplně skvělý bunkr. Počkat, tamhle jsem někoho viděl, doufám, že to nebyl, ne, to je můj táta, on po mně teďka určitě bude chtít, abych udělal nějaký domácí úkoly, tak rychle běž do toho bunkru, schováme se před ním. Já tvýho tátu vůbec nemám rád, on vždycky po mně chce, abych něco dělal, co já nechci a jak to rád na počítači. Jo, to máš pěknou pravdu. On furt taky po mně něco chce a já bych nejradši si tady s tebou furt hrál a nikam nešel, nedělal žádný úkole. Alexi, pojď, musíš si udělat domácí úkoly. Jo, právě jsem to říkal, majte sakra. On po mně chce, abych udělal domácí úkoly. Hele, třeba nás tady nenajde, takže tady budeme schovaní. Ne, musíš být ticho, ať nás neslyší. Nesmí nás tady odhalit, i když tady tenhle bunker je fakt hodně tajný, takže si myslím, že nás tady nenajde. A kdo to tady mlaská, ho tady slyším. Tady někdo určitě bude. Jo, taky jsem to říkal. A kluci, vy co se tady schováváte? Alexi, ty musíš jít domů. Jak to, že jsi nás tady našel, tati? Ach jo, ale já nechci jít domů, já se tady chci hrát s Mightym ještě. Ne, musíš si jít udělat domácí úkoly. Ach jo, já nechci jít nikam, já chci zůstat tady a ještě si potřebuji vylepšit tenhle můj bunkr, protože vůbec není tajný, protože jsem ho hnedka našel. Prosím, tati. Ne, musíš jít domů, udělat si domácí úkoly, vykoupat se, vyčistit zuby a jít spát, nebo dostaneš za racha. Ach jo, tak dobře no, tak jo, Mighty, měj se, já budu muset jít, tak jo, to je fakt hrozný, tati, ty jsi fakt hrozný. Ne, já nejsem hrozný, já jenom na tebe dbám. Sakra, Mighty, schovej to, nebo ti to zabaví. Co to tady na mě střílíš, dej mi to, dělej. Mighty, utíkej, rychle utíkej, můj táta je fakt hodně zlej. No dobře, tati, tak já jdu teda, ach jo, ale vůbec se mi teda ty úkoly dělat nechcou. Já ti s tím pomůžu, tak pojď. Dobře. Nemůžem dělat něco jiného, třeba se koukat na televizi, anebo si zahrát spolu nějaký super hry, prosím. Ne, škola je důležitá, musíš to prostě udělat. Tak dobře, no. Můžeš mě prosím tě přestat strapňovat před mýma kamarádama, mě už to fakt nebaví. Nejlepší by bylo, kdybych prostě bydlel sám. Já si myslím, že já bych to bez tebe úplně v pohodě zvládl a vůbec tě tady nepotřebuju. A tak to bys teda někdy nezvládl, vždyť já tady pro tebe dělám úplně všechno. Vařím ti, dělám ti svačiny do školy, dávám ti peníze, všechno tady pro tebe dělám. To bys nikdy nezvládl tady být sám. Já bych to určitě zvládl. Navíc nějaký peníze mám našetřený. Určitě bych tady sám doma přežil úplně v pohodě. Já bych se tady lehl normálně na gauč a bylo by to úplně v pohodě. Já tě ani nepotřebuju vůbec. Tak víš co? Sadíme se. Já tady teďka na 24 hodin odejdu a potom uvidíme, kdo bude brečet. Jo, skvělý. Počkej, ty jdeš už teďka? Jo, už do teďka. Volali mi z práce, že prý tam musím jít něco udělat. Wow, skvělý. Tak jo, hele, vydržím tady určitě 24 hodin sám. To je skvělý. Já se tady můžu dělat v tomhle domě úplně cokoliv chci. Jo, a co půjdu dělat teďka? Jo, já půjdu za kamarádama a zeptám se, jestli nechcou pořádat se mnou nějakou tady úplně obrovskou party, to by mohlo být úplně skvělý. Když jsem takhle hrozně malej, tak nemůžu sám nic dělat, musím vždycky na to vzít mýho tátu. Ale to se dneska mění. Dneska si můžu vzít do ruky úplně co chci. Klidně i třeba nějaký nůž, který by tady mohl být. Kde je nůž? Nevím, kde to táta schoval, ale někde tady. Třeba diamantový meč, ten mi vždycky zakazoval, protože je prej hrozně ostrý, ale teďka ho můžu držet v ruce. Tralala, tralala. To je paráda. No, já skočím pro mý kamarády, protože ty budou koukat, až jim ukážu, že mám volný dům a že se tam můžu dělat úplně co chci. Mighty, pojď rychle ven, já ti musím něco říct. Tak se taťka. To ti právě musím říct, normálně jsem se s ním domluvil, že budu 24 hodin sám doma, to je úplně skvělý, můžem tam dělat úplně co chceme. No ne, jo, super, uděláme jako party. Jo, uděláme party. Kevine, ty jsi tady taky? Jo, já se tady u Mightyho dívám na ten prasečí dokument.
On je to celkem zajímavý. To nevím, jestli je zajímavý. Určitě to nebude tak zajímavý, jako to, co se mi teďka stalo. Kevine, můžeme být u nás doma, protože tam nikdo není, nejsou tam moji rodiče, takže tam můžeme udělat plno úplně skvělých věcí. Mojty, co to máš na hlavě? To je moje maska, abych vás vystrašil, když tak. Tak tímhle nás fakt určitě nevystrašíš, protože ty vypadáš to úplně srandovně. A navíc to je přece nějaká maska nějakého superhrdiny, ne? Jo, to je maska nějakého superhrdiny. Oh, dobrý kluci, pojďte za mnou. Můžeme jít teďka k nám domů. Můžeme tam dělat plno skvělých věcí, ale můžeme udělat tolik věcí, co jsme vždycky si přáli udělat, ale vždycky nám to někdo zakázal, takže napadá vás něco? Jo, já si jdu zaskákat na posteli. Jo, já jsem taky. To je strašná nuda, pojďme udělat něco lepšího. Já vím, co bychom mohli udělat. Mohli bychom tady udělat úplně největší skluzavku na světě, přímo z mýho pokoje. A nebo tady všude přidat trampolíny, aby jsme tady prostě nechodili, ale skákali furt. No, ale to už jsme jednou udělali, Helixi, pamatuješ si to na té chatě? Jo, to si vlastně pamatuju. OK, tak uděláme tu skluzavku, co ty na to? Už máš skluzavku. No jo, to je blbej tobogán. Musíme udělat něco prudšího trochu. Něco, co je nebezpečný a určitě by nám to táta zakázal. Helixi, ale mě nic nenapadá. Co je takový nebezpečný a nikdo by to nechtěl dělat? Nebo třeba nějaký úplně obrovský skokánek z něčeho, třeba tady z tohohle. To by mohlo být taky docela dobrý. Majte, dělej si to už, protože ty určitě nemůžeš tak dobře vidět a můžeš spadnout dolů. Kevine, proč tam zazuješ? Já jsem ho nezhodil, on spadl sám. Já jsem to viděl, ty jsi ho zhodil. Majte, jsi v pohodě? No nejsem v pohodě, já ti jdu vrátit, já. Ne. Pomoc, on se chodí. Kluci, na tohle teďka není čas. Ještě se tady o můj baš zabijete předtím, než přijde táta a to by nebylo dobrý. Jo, Majty, nech ho bejt, prosím tě, nech ho bejt. Já vím, že... Dej ten minigun pryč. Počkej, tady máš. O můj bože. Hele, já zajdu dolů do sklepa pro nějaký kreativ vody a můžeme tady něco úplně hustýho udělat, aby to tady bylo prostě úplně skvělý a hlavně, aby tady bylo vždycky strašně moc zábavy, aby jsme se tady nikdy nenudili. Jo, to je dobrý nápad, tak rychle pro kreativ vody. Majty, už můžeš prosím tě přestat mluvit s plnou pusou, je to fakt nechutný. Amen. No hele, tak jo, kreativ vody, doufám. Můžeš to otevřít, tak a běž. No ale kde jsou ty kreativ vody? Počkat, kde je ten Kevin vůbec? No nic, tady dole ve sklepě by určitě něco mohlo být. No ale teďka to jenom budu muset najít. Jest, tady akorát přidám ten diamantový meč, který jsem vzal a musím to tady všechno prohledat. Kevine, hledej kreativ vody. Jo, já je tady nikde nevidím, ale Alex, jo, tady máš trošku moc diamantových mečů. To je mýho táty, to nech být, ale já spíš potřebuji ty kreativ vody a vůbec nevím, kde jsou. No, tak se podívejte ještě jednou všude, kde jste se dívali. Tady jsou! Počkat, vážně, a semka jsem se koukal. Yes, ale jsou tady, dobrý, tak si každej vemte jednu lahovičku a prosím vás, musíme to tam pak nějak vrátit, aby to táta nepoznal, protože on by mě asi zabil, kdyby to poznal. Tak, dobrý, vypil jsem to, skvělý, tím pádem mám kreativ a můžeme tady něco dobrýho udělat. Oh, napadá mě ještě udělat úplně brutální horská dráha, která se takhle úplně hustě zatočí a všichni se toho pak pozvracíme. Já nemám moc rád horský dráhy, ale udělal bych ten tobogán nebo ten skokánek a potom bychom tady mohli udělat nějaký kolotoč. Kolotoč, Majty, tebe něco napadá? Já přemýšlím, já bych udělal úplně obrovský prase a z něho by tekla voda a to by byla jako by skluzavka. Co? No tak to je hodně divný. Ne, to dělat určitě nebudem. Musíme udělat něco s tou trampolínou. Hele, víte co? Já bych udělal teďka úplně hrozně brutální horskou dráhu, kde nás to vyšvine nahoru a pak nás to hodí jakože na trampolínu a odpalí nás to přímo do vody. Co vy na to? No, ale akorát, jak jsem ti říkal, tak já moc nemám rád ty horský dráhy, protože mi se z toho potom vždycky dělá úplně špatně. Jo, mě taky, ale o to jde, protože pak to bude úplná zábava, bude mi to bavit. Já si myslím, že bychom to mohli udělat. A Majty už to tady staví, podívejte. Oh yes, dobrý. Jakým směrem to povede? Tady odtud by to mohlo jet přímo takhle, tady by to mohlo skočit a pak by to mohlo skočit třeba na trampolínu. A jak to skočit spadne na tu trampolínu, tak to úplně ty skočíš a úplně to letíš do vesmíru. Jo, přesně tak. Udělejte tady úplně tu nejlepší horskou dráhu a víte, co já udělám tady? Já si vezmu nějaký trampolíny, úplně hrozně moc jich vezmu. Tak, tady tyhle třeba modrý určitě, to
jasný. A normálně to tady celý vyměním. Dám tady takhle trampolíny všude úplně, aby jsme mohli rovnou skákat takhle na trampolínách. Celý ten balkon prostě bude z trampolín. To si myslím, že bude skvělý. Teda jestli to táta uvidí, tak mě asi zabije, kluci. Ale nesmí se to dozvědět. Nebo já nevím. Já si myslím, že teďka mě povolil být sám doma, takže si tady můžu dělat, co chci. Já vám to nerozví. No, on se to klidně dozvědět může, Mighty, ale nic s tím neudělá, protože mi to povolil, což je úplně skvělý. Takže já to tady přidám úplně takhle všude. Výborně. Tak pak to klidně můžete otestovat, jak dobře to skáče. Jo, já to potom chci otestovat, to bude určitě hustý. Bum bum, tak ještě tady přidám takhle trampolínu a tady už je to takhle všude. Doufám, že je to dobře udělaný. Já to jdu vyzkoušet, jo, já se rozběhnu a skočím. Wow! Oh, a vrátím se hnedka takhle zpátky. To je takový můj triček, to bylo hodně dobrý. Tak teďka taky vyzkouším, to vyzkouším a udělám hop, jo. A jsem tady taky dál, že to je úplně hustý, ale jak se ti povedlo. Výborně, ty jo, co to tady stavíte? Tady budou takovýhle zatáčky, jo. Oh, tak z toho se asi pozvracím, ale bude to skvělý. A tady to bude projíždět takhle mým pokojem. Mighty, to ti napadlo samotnýho? Já to mi přesně tak napadlo a bude to úplně úžasný. Bude se tě z toho matat lavička. To je úplně skvělý, to ti napadlo fakt dobře. Jo, pak by to mohlo vést teda tady semka takhle. Wow, dobrý. A tady by mohl být ten skokánek, co myslíš? Ne, počkej. Jo, takový miniaturní skokánek. A nebo bychom mohli udělat takovouhle prudkou zatáčku, jako to děláš přesně ty. To by mohlo být hodně dobrý. Prostě uděláme tady z toho mýho domu úplně zábavný park, kde bude prostě plno srandy. Konečně. Přesně to jsem si vždycky přál udělat, když budu sám doma. Jo, tady tohle bude úplně rychlý, tady totiž nažene úplně strašně moc rychlosti. Já to chci otestovat, kluci. Můžu to otestovat, už to můžu otestovat, nebo je to ještě není postavený? Ještě to není postavený, já jsem jenom testoval, jak moc je to rychlý. No, škoda. No tak já jdu teďka udělat jednu skvělou věc. Já jdu dělat obrovský skokánek, aby jsme mohli skočit na tyhle trampolíny a pak doskočit přímo do toho obrovského rybníčku, který tady mám. To bude taky skvělý, ale musí to být fakt úplně obrovský skokánek, úplně ten největší na světě. A udělám to z jiných bloků než z modrých. Udělám to třeba z kvarc bloku, takhle, který jsou tady přímo. A udělám to fakt hodně vysoký, úplně brutálně moc. Tak, bude to vyšší jak všechny domy, které tady jsou. Takhle přímo asi. Oh yes! Dobrý, ať zase nelezeme nahoru půl hodiny. A teďka udělám právě ten skokánek, který bude tady. Oh yes! Troufne si na to někdo z vás, kluci? Já to chci vyzkoušet! Myslím, že to je dobrý nápad. Já si myslím, že tady možná umřeš, Mighty, protože tohle je fakt mega nebezpečný. Ale ne, to se nám rozhodně nestane. Tak já si vezmu ještě nějaký ledr, který by měl být tady. Výborně. Tak a přidám ho tady semka, aby jsme se tam měli vůbec jak dostat. Přesně takhle. Oh yes, dobrý, dobrý. Takže teďka mám už hotový tady ten obrovský skokánek. Já ho chci jít hrozně vyzkoušet, ale ještě ho si zkoušet nebudu. Až s váma, kluci. A chci vám pomoct tou horskou dráhu, jak jste na tom? Zatím jsme to tady postavili jenom přes tvojí kuchyně. Wow, což znamená, že to povede tudy. Oh, to je hustý. Tak tohle je hodně dobrý. Tohle bude ta úplně nejlepší horská dráha v mém domě, která kdy byla postavena. Ale jak mě to tak napadá, tak tady je strašně moc elektriky, nemůže to pak nějak bouchnout? Co, Alexi, nebuď blázen, to nikdy nebouchne. Bez problému, tam všechno zajištěno. Dobrý, tak jo, já už se nebojím ničeho, myslím si, že se tady rozhodně nic špatného nestane. Ale víte, co bychom tady mohli udělat pak? Mohli bychom tady udělat nějaký odpal z TNTček, že bychom prostě projeli nějaký TNTčka, ty by se zároveň zapálili a nás by to vymrštilo do vzduchu. Wow, tyjo, to by bylo hustý, to chci vyzkoušet. Právě, já si myslím, že by to mohlo být hodně dobrý. Wow, a kam až tohle povede? To pojede jako za nubákem? Jo, třeba. No, tak to nevím, jestli je dobrý nápad, protože pak budeš úplně špinavej od toho, ale já to chci vyzkoušet už, aspoň trošku, prosím. No tak dobře, jak si to zatím vyzkoušej. Dobře, tak jahle, vezmu si tady rozhodně minecart, výborně, a jdu to vyzkoušet. Bom, skvělý. Co? Mě to vrátilo zpátky, tak to máte udělaný úplně blbě. Jeď! No, já se snažím, ale to nejede. Jo, už to jede, skvělý. Bacha, jeď, Mighty, jeď, ať tě nedoženu. Uhu, jedeme, uhu, skvělý, a ruky nahoru. A teďka projedeme hezky tady tímhle mým krásným pokojíčkem. Teďka projedeme semka, oh yes.
Tyjo, to je fakt skvělý, wow. Teďka projedeme tady přes ty skla, musíme ale sklopit hlavu, dobrý, teďka projedeme semka a tady to zatím končí. Počkej, počkej, tady bude skokánek, jau, ta voda. Jo, ještě, že jsem nespal do vody, protože ta voda je úplně ledová. Ano, přesně tam jsem to chtěl hodit. Jako je to fakt hodně dobrý, je to úplně hrozně super zábava, kluci, tohle mě mega baví. Wow, počkat, Kevine, ty jedeš teďka. Já na ní zkusím dělat prank, já mu to tady zkusím zadělat. Protože ho to pošlo zase zpátky, takže tady bude jezdit furt dokola. Podívej, Majty. Jo, a teďka pojedeš zase zpátky. Jo, dobrý, skvělý, to se povedlo výborně. Tak jo, hele, jak by to mohlo pokračovat dál? Já, mě vůbec nic nenapadá. Hele, co se stane, když s tím vozíkem spadneš na trampolínu? A podle mě se nic nestane, podle mě ten vozík zůstane na zemi. S tím vozíkem se nic nestane, jo, že to neodpálí třeba. Já trošku se. Jo, pojďme to vyzkoušet, tady dám takhle trampolínu, aby jsme se z té trampolíny mohli odpálit a dostat se právě do té vody, to by mohlo být docela dobrý, ale nevím, jestli to bude fungovat. Pojď vyzkoušet to, Majty, já tě roztlačím, tak? Jeď, ty jsi to přeskočil zrovna. Oh, můj bože, ta voda je úplně hrozně studená, to ti nezávidím, ale já to takhle trošičku zvětším a teďka už by to mělo fungovat. Pojď vyzkoušej to. Co, ono to fakt nefunguje, ty tady zůstaneš takhle ležet, ach jo. Takže já jsem se těšil, že poletím do Marsu. Oh, můj bože, tak tohle se vůbec nepovedlo. Tak jo, hele, teďka bych udělal něco s těma TNTčkama. Já si myslím, že by to mohlo být fakt úplně skvělý nápad. No, ty děcka jsou tak nezodpovědní. No, a oni nám tam postavili celou horskou dráhu. A bez tak si Helix ještě neudělal ani úkoly do té školy. Až to jdu tak ho seřežu. Wow, je to tady fakt úplně skvělý. Takhle jsem si to přesně představoval. Wow, dobrý, Majty, ty jsi tam ještě zvětšil. Já teďka jdu do té skokánek do vody a skočím do toho jezera. Wow, dobrý, tak to chci vidět, já ti budu pozorovat tady odtud. Kde seš? Už jsi někde blízko. Jo, už jedeš. Oh yes, a teďka skočíš. Oh, ty jo, to je dobrý. Ty jo, wow, chtěl bych to tady ale ještě trošičku zvětšit, je to tady furt takový hrozně malý. Možná bych ještě ty trampolíny přidal někam třeba tady semka. By mohlo být docela dobrý takhle. Ale když nad tím tak přemýšlím, tak tady je fakt hodně té elektriky. Je tady hodně těch elektrických kolejí. Doufám, že to nějak neskratuje a nezapálí se to tady celý. To by bylo úplně příšerný. To by mě táta asi zabil. Wow. Kluci, můj pokoj. Tady to celý hoří. No a cože? Ne, jak to tady může hořet? Ne, to snad ne. Zás to. Dobrý, moje televize. Ne, sakryš, to není dobrý, tady to taky celý zhořelo. O můj bože, nehoří to ještě někde? No já doufám, že ne, pojďme to tady zkontrolovat všude. Jo, já se jdu podívat rychle dolů, pojďte. No to snad ne, já tady slyším oheň. To, ne, tady to všude hoří, kluci. Pomožte mi to rychle uhasit. O no, tady dole to taky všude hoří. No to snad ne. Oddělejte ty koleje, ty za to můžou, že to tady hoří. Dobrý, tady to nehoří, skvělý už. Kevine, tady to ale nehoří naštěstí. Jo. Už jsem to uhasil, podívej se tady na ty díry. Jo, už to vidím. OK, musíme to odstranit, prostě tady to všude hoří, cože Majty? Ahoře, pojďte zamkal. O můj bože, tady to taky hoří. Ne, celý můj dům, můj táta mě zabije, si tady tohle zjistí, pojďte to rychle uhasit. No jo, tady už je to snad všude uhašený. Ne, to snad ne, tohle není dobrý. Jestli na tohle vážně táta přijde, tak to nedopadne dobře. Snažte se to fakt všude uhasit a odstraňte ty koleje, ty tady už nemůžou být. No tak dobře, tak to pojďme odstranit. Majty, škoda, že jsme tohle nedokončili, byla to úplně nejlepší horská dráha. Existovala. Já, jak jo, cože? Všechno to tady uklíčte, kluci, než přijde táta. Každopádně lidi pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte like, odběr se nočkem, Helix, Kevin a Majty se s váma loučí. Mějte se krásně a zatím čau. Čau.